Radku, to není dekorace ani hračka pro holuby. To nám půjčili z Ústavu přístrojové techniky Akademie věd pro dnešní díl Neskreslené vědy. Já vím, protože dneska máme díl o srdci. Ano, přesněji o elektrické aktivitě srdce. K tomu tady máme ty dráty s elektrodama. Ale nejdřív se podíváme, jak srdce doopravdy vypadá. A Takhle to teda není. Tohle srdce ale nevypadá tak hezky. Nepřipadá ti? Srdce je dokonalé zařízení, které pumpuje krev do celého těla a zásobuje ho kyslíkem. Bez toho by ti nefungovaly žádné orgány a vůbec celý holub. No jo, to máš pravdu. A víš, že se tvoje lidské srdce průměrně stáhne za minutu 70 krát až 80 krát a přepumpuje tak po každé 5 litrů krve? Takže, když budu počítat třeba se 70-letým srdcem, tak to má za sebou 2 miliardy stahů a přečerpalo dohromady nějakých 184 milionů litrů krve. Ty, to se teda musíš pěkně soustředit, aby ses za tu dobu ani jednou nespletla. Já nic nemusím, to dělá srdce samo má svoje vlastní řídící centrum, které je dost nezávislé na celku organismu. Ovšem může být ovlivněno vegetativním nervovým systémem. Když máš třeba radost nebo se bojíš, tak nervy, jmenují se sympatikus a parasympatikus, způsobí, že se ti srdce rozbuší jiným tempem. A jinak srdce se skládá ze dvou typů buněk. První Pracovní myokard. To jsou buňky, co pracují a jejich hlavní funkcí jsou kontrakce, tedy ty stahy, kterými srdce pumpuje. Jsou to svaly, které krev přečerpávají. Celý život od narození až do smrti. A k tomu, jak to mají dělat? Potřebují buňky, co to řídí, co vytvářejí elektrický impuls a rozvádějí ho po celém srdci. Těmhle buňkám říkáme převodní systém srdeční, zkráceně PSS. Prvotní srdeční stah začíná v části nazvané synoatriální uzel. Tento impuls aktivuje obě síně srdce a dál se přes atrioventrikulární uzel šíří vodivými vlákny hisova svazku, která se rozdělují na tavarova ramenka. Ta jsou pak zakončena purkyňovými vlákny, která vstupují přímo do svalů srdečních komor. Převodní systém srdeční má tři důležité vlastnosti. Věděl bys jaké? No, tak už víme, že je nezávislý. Takže první bude autonomie, ne? A další automacie, teda samočinnost, protože srdce si samodává podněty, aby pracovalo. A ta třetí, no, dělá to všechno pravidelně, takže rytmicita. Velmi správně. Jen bych ještě dodala, že načasování stahů je naprosto zásadní proto, aby srdce pracovalo správně. A jak poznáme, že srdce pracuje správně? Pomocí elektrokardiografu neboli EKG. Ano. Každý vztah srdce je vyvolán a doprovázen elektrickým napětím, které se přenáší na povrch těla, kde ho můžeme snímat tak, že na člověka připevníme tady ty elektrody. A nekopne to, když je to elektřina? Vůbec. Je to zcela bezbolestné a neinvazivní vyšetření, kde elektrody zachytávají signál ze srdce. A jak z toho poznám, že ti srdce bije tak, jak má. Musíme zapojit elektrokardiograf, natočit EKG a vytisknout si ho. Takže elektrokardiograf má za výstup elektrokardiogram tady tu křivku, ale sem zní docela holub. Každá ta opakující se křivka je záznam jednoho cyklu, kdy se dutiny srdce naplní a zase vyprázdní, tedy toho, jak srdce pumpuje. Trvá to asi 8 desetin vteřiny. Takže je to PQRST a zase znova PQRST. To ukazuje, jak se ten aktivační signál šíří částmi srdce, které dělají svoje práci. Signál, Začíná v pravé síni, je slabý, je to impuls ze synoatriálního uzlu, odkud se šíří dál a zaznamenáme tady to P, kdy se síně zaktivují a začínají se stahovat a pak následuje ten výrazný komplex vln QRS a potom už T, kdy se komory zase uvolní. A na rozdíl od nás, zkušený kardiolog z toho grafu vyčte, zda se signál srdcem šíří tak, jak má, jestli tam není nějaká porucha rytmu nebo jiný problém. Třeba nějaké poškození srdečního svalu, blokáda, dlouhodobé onemocnění srdce nebo nějaký akutní problém, například infarkt myokardu. A když je příčina obtíží odhalena, je obvykle možné ji nějakým způsobem řešit. Obvyklá je úprava životosprávy nebo léky, extrémem je transplantace celého srdce. A nebo se do těla vloží pacemaker. Ten dává srdci elektrický signál a je to vlastně další řídící centrum, když to původní udává špatný rytmus první klinický elektrokardiograf byl sestrojen již v roce 1903 nizozemským fyzikem a fyziologem Vilémem Eindhovenem. Princip zůstává stejný, ovšem s rozvíjejícími se možnostmi moderních technologií se elektrokardiografie stále zdokonaluje. Například existují nové metody, které pro analýzu signálu využívají umělou inteligenci, nebo ten signál dokáží zpracovat v reálném čase? Ano, a třeba tým vědců z Brna, kteří nám půjčili tady ten elektrokardiograf, teď získal americký patent za objev vysokofrekvenčního EKG dokáží s ním určit rozložení signálu na milisekundy a poznat, jestli se levá komora neznatelně neopožďuje za tou pravou. Tím pádem se přesněji pozná problém se startérem srdce a dá se naordinovat nejvhodnější léčba. No jo, je to prostě srdeční záležitost.